A hele, koho to tady máme? To je anděl. Styďte se za tak lehkovážné řeči. To je irský anděl. Vaše přátelé ve vás skládají své naděje a vy vyhazujete peníze za hudební bedínku. Ale ne. O. To já jen kvůli ním. Je to společná kytara. Ano. Budete ji chtít vyzkoušet na každičké dívce tady. Dcerko, tohle není způsob, jak mluvit s mým budoucím obchodním partnerem. Partnerem? Vždyť jste právě teď ode mě přijal peníze na daně. Ale já mám v úmyslu vám je vrátit. Já nechci, abyste mi něco vracel, chci jen vlastnické právo. A na kolik půdy asi myslíte? No, asi tak akr kousek země velký jako tahle moje taška v co nejtěsnější blízkosti Fort Knoxu. Jsme hned vedle Fort Knoxu, že ano? Asi 3 kilometry. Když je teplá noc, je cítit zlato. Jsme dohodnuti. Dohodnuti. Tak tedy ruku na to. Vítejte v Duhovém údolí. Děkuji vám. V místě, které jednou bude tou nejvýnosnější tabákovou společností v celém tomhle státě. Ale, peníze z nebe? Ty jsi anděl? Že se nestydíte, vy lehkomyslníku. Co jsem udělal? Ty chudáci lidi na vás poléhají a vy peníze rozházíte za sladký dřevo. Jenže to dřevo je všech. To je družstevní kytar. Já vím, dovedu si to představit. Slouží ke svádění děvčat. O, takhle nehovor s mým budoucím obchodním partnerem. Partnerem? Přijal jste peníze na zaplacení nedoplatku. Jistě, taky vám je vrátím. Jenomže já je nechci, já chci vlastnický práv. Hmm. Na kolik půdy si děláte nárok? No jen na kousek, stačí tolik, aby se tam vešla tahle brašna a aby to bylo blízko Fort Knoxu. Já doufám, že Fort Knox není moc daleko. 2 míle. Za horkých nocí voní zlato až sem. Plásneme si. Plásne. A kde je ruka? Vítej v údolí duhu. V údolí, kde sídlí budoucí nejbohatší tabáková společnost. To si dám líbit.